Mezi starými hrady, které z prvotní způsoby své nejvíce zachovaly a způsoby středověku ukazují, vyniká hrad Kost, nedaleko města Sobotky položený. Neboť poněvadž se na něm mnoho nezměnilo a právě jen tolik přestavovalo, co nevyhnutelně nutno bylo ke zřízení pohodlí a kost dobu 16. a 17. století, kde mnoho starých sídel předěláváno, šťastně přetrvala, udržela starou způsobu jako hrad, ba víc oko polohou svou malebným seskupením jednotlivých svých částí a konečně hmotou svých stavení do sebe vtěsnaných tak, že jedno na druhé vyniká a tak nám živě znázorňuje, co jmenujeme imposantním. Jeden z nejzachovalejších středověkých hradů, Kost, musí určitě nadchnout milovníky sídel našich předků, a to především ty, kteří neradi šlapou do kopců. Schován na pískovcové skále v lesích, obklopen třemi údolími, sice nedominuje z výšin krajině, jako jeho nejbližší sousedé, to však neznamená, že by zaostával co do významu či krásy. Ba naopak. Původ hradu se datuje do 13. století, kdy Beneš z Wartenberka nechal postavit dlouhý sál a věž jako obranou pevnost. Poté kost vystřídala mnoho majitelů. Roku 1635 vyhořela a dlouho chátrala, než ji koupil rod Netolických. Sňatkem Anny Marie dal Borgo Netolické s Norbertem Kinským přešel do majetku rodu, jehož potomci ho vlastní dodnes. A i když ho spravují z Itálie, často kost navštěvují. Fantazii milovníků hradů kost vždy vzrušovala hlavně svým jménem. Podle oblíbené legendy ho dostala, protože nebyla dobyta více než jednou. Prostě byla stejně tvrdá jako kost. Pravda je však daleko prostší. Kost má své jméno od nepaměti. Její první majitel, Beneš z Wartenberka, si totiž nechával říkat Benesius di Costi. Přídomek jeho jména znamená něco jako pevný, tvrdý, kamenný nebo klenutý. Ve 14. století se totiž většina panských hrádků a tvrzí stavěla ze dřeva. Kost byla výjimkou a ve jméně jí to zůstalo. Hrad měl od jak živa pověst nedobytné pevnosti a podle legendy ho prý obléhal i sám Jan Žižka z Trocnova. Když nemohl jednooký symbol husitů hradu dobít, zvolal prý rozhořčeně: Kost, patří psu! A odtáhl dále. To, že Žižka hrad obléhal, však není zdaleka jisté. Vojevůdce Kališníků sice možná na kost táhl, ale v lese ji podle všeho přehlédl a když v dáli uviděl siluetu trosek, rozhodl se zaútočit na ně. Jen pro úplnost dodejme, že neúspěšně. Jakou vojenskou hodnotu kost měla, dokazuje i to, že ještě v roce 1866 pořídila pruská rozvědka jeho fotografie jako vojensky důležitého objektu. A paradoxně díky její špionážní aktivitě vznikla pravděpodobně první fotografie Českého hradu. Hrad Valečov náleží k nejpamátnějším hradům českým. A kdo jej poprvé viděl, podíví se mu velice. Neboť veliká cena Valečova nezáleží na jeho dějinách, poněvadž tu mocní a bohatí rodové neseděli, nýbrž na zvláštním jeho založení, ani zakladatelé jej založili na skále, ve skalách a mezi skalami. Valečov jest plný půvabnosti starožitnické, 3/4 hodiny východně od hradiště Mnichového, při silnici a při dvoru Poplužném, takže se k němu pohodlně může přijíti. Přitom přece jen v částech jednotlivých tak nepřístupný, že člověk sem a tam jako pasák lézti musí. Hrad
Hrad Valečov vznikl nejspíše na místě staršího pravěkého hradiště, ležícího na hranici slovanského kmene Charvátů, a jeho jméno připomíná místo opevněné Valy. Jen tak mimochodem, svým českým názvem se jako jeden z mála honosil i v dobách, kdy byly spíše výjimkou, protože panovala móda jmen německých. V pozdější době hrad střežil část zemské stezky, vedoucí od Mladé Boleslavy do Žitavy a také strategická naleziště železné rudy v blízkosti obce Zásadka. Tím, že jsme se na našich cestách krajinou příběhů českých hradů ocitli v překrásných scenériích českého ráje, ocitli jsme se na území fenoménu, kterému se říká Skalní hrad. Nikde jinde v Česku není jejich koncentrace tak silná jako zde a Valečov patří k nejzachovalejším z nich. Přesnou dobu založení hradu neznáme. První písemná zpráva o jeho majitelích je z počátku 14. století, z doby Šarvátek zdejší drobné šlechty s Vokem z Rodštejna, jednou z větví rodu Valštejnů. Hrad byl v té době pravděpodobně jen dřevěný a z části vytesaný do skály. První kamennou stavbou byl palácový komplex na čtyřech hradních skalách. Z toho, co se dodnes zachovalo, historici usuzují, že uvedený komplex čtyř hradních skal byl zazděním puklin na straně do parkánu spojen v jeden blok a jejich opracovaná temena vytvořila základ paláce. Pukliny mezi skalními bloky sloužily jako pomocné prostory, vinné, pivní a chlební sklepy, kuchyně a komunikace. Majetek Valečovských byl obklíčen državou cisterciánského kláštera Hradiště, což je hospodářsky značně ohrožovalo. Snad právě proto se jako jedni z mála v kraji během husitských válek postavili na stranu kališníků. Bratři Bernard a Bartoš Valečovští patřili dokonce k blízkým přátelům Jana Žižky z Trocnova a od počátku se zúčastnili bojů na jeho straně. Valečov po 30-leté válce začal chátrat a jeho skalní byty se staly útočištěm místní chudiny. I ta se však musela na základě nařízení CK okresního hejtmanství v Mnichově Hradišti z 5. října 1892 vystěhovat a hrad byl ponechán svému osudu. Snaha po osobní bezpečnosti zabrala všechno myšlení a jednání středověké společnosti, jako panuje nyní snaha po pohodlí. Venkovan sice byl odevzdán libovůli nepřítele, pokud se nebránil svým čekanem, anebo nedosáhl pomoci svého pána. Měšťan skrýval se za trojnásobnými hradbami svého města a šlechtic konečně nic si nevážil nepohodlí vstupovati na vysoké hory, jen když tu bezpečný příbytek míti mohl. Této snaze děkujeme mnohou památkou, jejíž založení a postavení by se za našich dob za nejvýše nákladnou a zbytečnou věc pokládalo. Ačkoliv máme nepřístupných a nedostupných hradů v severních Čechách dosti, z nichž mnohé zvláštní svou vytvorností slušný obdiv budí, přece je v té příčině překonají trosky, jímž se snad na celém širém světě málo která a v sousedních zemích žádná památka nevyrovná. Hrad, jenž stojí na ojedinělém skalnatém útvaru sopečného původu, jehož dva lávové sopouchy vyvřely z nitra země v době Třetihor, byl vystavěn Čeňkem z Wartenberka po roce 1380, tedy v době, kdy se mýtus o nedobytnosti hradu začal rozplývat v dýmu prvních dělových výstřelů. Na hřebenu mezi oběma vrcholy založil vnitřní hrad s obytnými paláci a na vrcholu obou skal pak nechal vybudovat obrané, ale zároveň obytné věže a vytvořil tak mocnou pevnost, která nebyla vojensky nikdy dobyta. Navíc paláce obývané pouze ve vrchních partiích poskytovaly ve spodních částech dostatečné skladovací prostory pro uložení zásob na doby obléhání. Zkouškou prošly trosky především v období husitských válek,
kdy jejich pán stál na straně Zikmundově a hrad byl jedním z míst, odkud lužická města a šlechta dostávali čerstvé a včasné zprávy o pohybech husitských vojsk. Bylo tedy jen otázkou času, kdy začnou kališníci trosky dobývat. Žižka se tehdy rozhodl, že je nebude obléhat, ale prudce zaútočí a jeho strategie přinesla z části úspěch. Střední část hradu neodolala prudkému náporu a v zápětí se vzdala i posádka západní věže, zaletnuvši se palby těžkých kusů. Za to však věž na východní straně držela se statečně a přes všechno úsilí husitských vojsk se čestně uhájila. Podle jedné z legend pak na památku této události dostala východní věž, která mimochodem činí 57 metrů nad dolním nádvořím, své dnešní jméno Panna. Západní věž, která během obléhání vyhořela, byla pro zbabělost svých obránců pojmenována Baba. Okolí Turnova patří zajisté k nejkrásnějším krajinám v Čechách. Nacházíme tu na místě malém drahně hradů starých a vysoce malebných. Z těchto laskavému divákovi ukážeme Hrubou skálu. Hrad tento skrývající se za úkrytem zeleným tak, že jej lze spatřiti teprve tehda, když se k němu samému přijde, položen jest na dvou strmých asi 57 metrů vysokých skalách. Hrad, zvaný kdysi pouze Skála, měl svého jmenovce nad řekou Jizerou, což vzhledem k tomu, že oba navíc vlastnili dvě větve stejného rodu, dodnes působí historikům nesnáze, když se snaží dopátrat událostí z období jejich vzniku. Panství nynější Hrubé skály vzniklo odštěpením od zboží hradu Valdštejna a pravděpodobně ho postavil Hynek téhož jména. Dnešní zámek patří k nejznámějším v Česku, a to nejen díky svému krásnému okolí. Proslavila ho především filmová pohádka, kde osudy němého zahradníka alias prince Bajaji a krásné princezny připomínají legendu z doby mocného pána Hrubé skály Beneše Heřmanova. Válka s míšeňským markrabím, která v té době vypukla, vpadla do kraje jako prudký vítr. Heřmanov, věrný poddaný králův, zvěděv, že nepřítel nastoupil cestu ku Praze údolím pod jeho hradem, chystal se náhlým přepadem Sasíky porubati. Jako lev vrhl se na ně Heřmanov v čele českého vojska. Tu ve chvíli největšího nebezpečí, kdy se Heřmanov zdál ztracen, vyrazili z lesa černě odění jezdci a obořili se na Sasíky. Jejich vůdce, mladý, statný rytíř, probil se k Heřmanovi právě ve chvíli, kdy jeden ze Sasíků na něho napřáhl meč. Rána dopadla na hlavu černého rytíře, meč mu prosekl přílbu, rytířovi však neublížil. Sasíci, pokud nebyli pobiti, prchli ve zmatku a Heřmanov se mohl opět postavit v čelo svých bojovníků. A dál už jako v pohádce. Falešný zachránce, vzdorující krásná hradní paní, statečný černý rytíř a láska, směřující z nepřátelené rody. Hrad samotný však příliš pohádkové osudy nezdílel. Kromě toho, že třikrát vyhořel, poničila jeho přestavba v 19. století všechny gotické, renesanční i barokní stopy a vzniklý romantický areál zdevastovala odborářská ozdravovna v dobách socialistického realismu. Dnešní cesta krajinou zaniklých hradů se stylově nese ve znamení skalních hradů a pokud budete mít chuť, můžete si ji kdykoliv během jediného dne poutavými stezkami Českého ráje sami projít. Začít můžete třeba na Klamorně, která již odedávna vábila pozornost člověka a byla osídlena už před 5000 lety v době středního eneolitu. Dominantní poloha, ovládající celé daleké předpolí, výborná přirozená ochrana a možnosti zemědělství. To vše poskytovalo prvořadé podmínky nejen pro pravěké osídlení.
Proto zde už v 9. století byla vybudována první opevnění. Od druhé poloviny 13. století byla Klamorna spolu s Drábskými Světničkami, Starými Hrady a Hinštou součástí pevnostní soustavy, využívané ještě za husitských válek. Krátce poté však zanikla a její zbytky byly poškozeny kamenolomem. Několik set metrů od Klamorny se ocitnete před úchvatným skalním masivem, na jehož nejzazším výběžku se na čtyřech velkých a třech menších pískovcových skalách, oddělených od sebe úzkými štěrbinami, rozkládal hrad, kterému se lidově říká Drábské Světničky. Na skalách dodnes zůstaly zbytky 18 světniček, buď zcela nebo částečně vytesaných do pískovcové skály, stopy po 7 dřevěných stavbách a 6 mostních konstrukcích spojujících jednotlivé skalní bloky. Z ostatních opevňovacích pracích se zachovaly stopy po 4 uzávěrech a 1 palisádě a zbytky 5 chodeb vytesaných do pískovce. První, co vás při prolézání skalními světničkami napadne, je, že jste se ocitli v sídle loupežníků či obrů. A možná nebudete tak daleko od pravdy. Právě podle jednoho obra jménem Dráb dostali zbytky hradu své jméno. Dráb bydlel ve skalách tak daleko od lidí, aby jeho bouřlivé kroky nerušily klid vesnice, ale tak blízko, aby si mohl dojít pro dobytčata k obědu. Jeho žena však zemřela a on neměl nikoho, kdo by mu hospodařil. Unesl tedy dívku z blízké vesnice. Na rozdíl od King Konga však tento příběh neměl tragický konec. Anička získala věno, vesničané poklad a Dráb přátele, kteří ho chodili navštěvovat do skal. O Drábských Světničkách stejně jako o Klamorně nezanechali kronikáři žádné zprávy a stejně jako Klamorna zanikly krátce po husitských válkách, aby jen nakrátko ožili během druhé světové války, kdy se zde schovávali partizáni. Budete-li pokračovat ve své pouti přes krásnou vyhlídku, dorazíte k místu, kterému se říká Staré hrady, k bývalému skalnímu hradu na severní hraně masivu Mužského. Historici jeho jméno neznají, vědí jen, že byl daleko menší než skalní hrady v okolí. Pravděpodobně dřevěná stavba podle stop v okolí zanikla při požáru a o jeho konci, stejně jako o celém jeho žití, nejsou žádné zprávy. Poslední zastávkou vaší pouti mohou být tajemné zbytky hradu Hinšta, což je jeho novodobé jméno. Z předsunuté pevnůstky Valečova se zachovaly jen zbytky sklepů a příkop vtesaný do skály, jenž rozděloval předhradí od jádra hradu. Celkově se jednalo o nevelký hrad, ale při jeho prohlídce si musíte představit i prostor předhradí, které bylo rozlohou minimálně 5x větší než stavba sama. V 17. století se na Hinště ukrývali stoupenci bratrské víry a nutno říci, že si vybrali dobře, protože i pro dnešního hledače zaniklých hradů není žádný met tajemné místo v lesích najít.